These are some of the most dramatic images of an infamous event. The invasion of Czechoslovakia by Soviet-led troops on August 20th and 21st, 1968. These rare colour photos were taken by Libor Hajsky, then an apprentice photographer who was just 20 years old. 50 years later, Hajsky's memories of that day are crystal clear. Na těch dýmech to už je vidět. Tady ta ulice zčernala, jako kdyby bylo prostě večer, že jo. A začaly pomalu a jistě bouchat ty šrapnely taky, že jo. No. Čili tady byla strašná panika, lidi se schovávali, kam mohli za auta, padali na zem. Hajsky had just returned from a vacation in Rome the previous day. The invasion took him by surprise, along with the rest of the country. As tanks rolled into the Czechoslovak capital, he grabbed his cameras and headed for the streets. Kolem 8, 9 hodiny spousta lidí v podstatě to nechápala pořád ještě, že to je úder mocenský. Myslela, že to může být třeba nějaký vojenský cvičení nebo co. Taky na téhle fotce je vidět, že tam jezdí děti na tom tanku, jako kdyby se vozili někde na nějaký atrakci. Že? Neříkám veselé, ale brali to jako s tím pocitem, že o nic vážného celkem asi nejde. No. But the confusion on Wenceslas Square quickly turned threatening, as the Soviet troops began firing over the crowds. Furt se snižovalo a teď jsem se bál, že se to nezastaví, že to půjde až na mě. Tak to jsem zažil takovou první hrůzu, musím říct. Just a few blocks away, news of the invasion was being broadcast by Czechoslovak radio, which the Soviet forces wanted to shut down. As troops moved toward the station, crowds gathered outside to show support for the broadcasters. Hajsky said confusion reigned there as well. Tady přesně vidět ty výrazy těch Rusů, to nevypadá jako osvoboditele. Když se na to hlouběji podíváš, tak mají takový zasmušilý obličej. Jo? Oni nevěděli, chudáci, nevěděli, co mají dělat. Amid the chaos near the radio station, a driverless truck rolled into the crowd, claiming several lives. V tu ránu jsem se otočil a vidím, že se ho řítí. Tak jsem jenom takhle, jak jsem dělal ten foťák, tak jsem takhle zmáčknul. A bylo mi pak špatně teda to. Musím říct, že jo, to na to se špatně vzpomíná teda. In total, 15 people died near Czechoslovak radio that day, and scores more were killed during the occupation. Hajsky remembers not only the trauma of those events, but also incidents that revealed moments of humanity. Začalo hořet, lidi to zapalovali, ale nejhorší vlastně situace byla, že ty vojáci byli uvnitř. Teď se to začalo rozžhavovat, ty tanky. Tak najednou lidi začali křičet, vylezte ven, ať se vám nic nestane. Jo, to bylo skutečně žertovný v této situaci, ještě takový soucit s nima, jo, prostě, jo, bytečnej. No. There were other flashes of black comedy amid the crisis. Někdo našel ceduly takhle na nějakém tom staveništi, co bylo tady dole prostřed Václaváku, tak našel ceduly nezaměstnaným vstup přísně zakázán. A to je takový ten český černý humor, že s tím jezdili jako a lidi se smáli. It was the chaos of the invasion and its aftermath that preserved Hajsky's photographs. Soviet troops later raided the Czech news agency where Hajsky worked, seizing and destroying negatives, but not these pictures. Ty barevy zůstaly z toho důvodu, že barevné negativy se vyvolávaly jednou za týden. A poněvadž tento 21. byl takový zmatek, to nebylo vůbec možný do toho ještě jako spouštět tu barevnou laboratoř. Ten to vyvolával asi až za 14 dní. Tím se to zachránilo. The 1968 invasion crushed a brief period of relatively liberal socialism, known as the Prague Spring. Hajsky's photographic record survived, but hopes for political change were lost for another generation.